Ahoj. Volil jsi? Volil jsem. Dopadlo to podle tvojich představ? Ano, dopadlo. Byl jsi zraněný, jak těžké je vrátit se do základní sestavy? Tak momentálně je to asi hodně těžký. Bohužel, jako pro mě bohužel, ale tým šlape, tak to je na jednu stranu super. A čekám na svou šanci a až třeba přijde, tak doufám, že ho využiju a vrátím se tam, kde jsem zvyklý. No. Teď už jsi na prostém pořádku? Ano, teď už v pohodě. Jdeme na Baník. Mají stejně bodů, o 2 goly lepší skóre. Čekáš vyrovnaný zápas? Jo, čekám naprosto vyrovnaný zápas. Já si myslím, že ty herní styly jsou dost podobný. A určitě to bude i zajímavý zápas. Oba dva týmy hrají nahoře a bijou se o ty největší příčky, takže si myslím, že by to mohl být i pro diváka zajímavý zápas a uvidíme. Co by podle tebe na ně mohlo platit? Tak to říkáme asi vždycky, tak samozřejmě naše hra, ale jak jsem říkal už před chvilkou, tak ta herní styl je podobný, takže to bude hodně zajímavý a jsem zvědavý, nebo do který herní styl uspěje víc, nebo kdo bude mít víc štěstí, ale určitě my tam jdeme vyhrát a připsat si další 3 body. Čili v čem spočívá jejich největší síla? Tak asi v tom rychlém kontru, mají to na tom podle mě založený, že hrají jednoduše odzadu a potom chodí do rychlých breaků a snaží se být v tomhle nebezpeční a nebezpeční v tom jsou. Zdá se, že se tam chystá počet nezastoupení modrobílých, co bys jim zkázal? Tak ať jsou určitě hodně slyšet a my se budeme snažit jenom na hřišti udělat nejlepší výkon a potěšit je. Honzo, díky za tvůj čas, ať se daří. Jo, děkuju, mi se, čau.